tennis, golf, ryby. I like to read, to watch movies, to go to the movies. Vybrná aktivita mimo fotbal. Když si sem tam zaběhat, PlayStation a to je všechno asi. To je taky hodně, tak u sportu tenis, brusle. Samozřejmě kino, nějaká káva hezká, nějaká dobrá restaurace v Praze. Mám oblíbenou, nebo většinou, když se dostanu domů, tak máme s přítelkyní koně, takže chodíme většinou se projet na koních, takže asi to. Tak asi rodina, protože ten fotbal zabírá dost času, takže když mám pak nějaké volno, tak je to rodina. Tak často chodím, třeba si zahraju tenis, hodně chodíme do kina, venčím občas psy, které jsou v Praze a jinak zatím ještě se tady zžívám, jsem tady tak dlouho. Mimo fotbal, měl jsem golf, ten se nehrál tak dlouho, takže teď spíš ten PlayStation. Tak obecně sport, ale nejvíc mě baví tenis, který se snažím často hrát, když mám možnost. Tenis a spánek. Nic konkrétního, volný čas trávím s přítelkyní. Tak teď hlavně dcera, protože v zahraničí taky poslední dva roky už chodí do školy, takže jsem ji viděl málo, takže teď vlastně to byl jeden z důvodů, proč jsem se vracel zpátky do Čech, abych s ní trávil co nejvíc času.